Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem si pořídil konečně mikrofon, takže mě dobře slyšíte. Dneska tady budeme dělat cukrovou vatu. Tady na tomhle stroji mě už se to tady zahřívá, aby jsme to měli rozpálený pěkně. Tak, já si tady dodělám zbytky. Aby mě pěkně slyšíte, budu mluvit takhle, snad to bude v pohodě. Takže vidíme. Tak, já si dám jinou špejli. Tahle taky celá ulepená. Takže já si vezmu tohle. Tak, ta je čistá. Tak, to. Tak, teďka tady máme cukr, takže si tam tohle dáme. Takže já naberu tady jednu žličku, jednu takovouhle, krásnou malou, a i takovouhle. Tak, žličku mám, druhá věc je vypnout. Musíme počkat, až se to zastaví. Tak, to je dobrý. Tak, já tady mezi tím ty zbytky. Tak, a můžeme sypat. Tak, to je ono. Můžeme to zapnout a začínáme za 3. Jedna ne. 3, 2, 1. Pouštím. A hnedka motáme. Tak, motáme. Dneska chci udělat velkou. Tak, dělej. Zahřej se pořádně. Už se nám tady trochu tvoří. A už to začíná. A jedeme. Jedna, druhá. Jak na vojsku. A jedeme. Tak. A jedeme. Už se nám to tvoří. Tak, to je ono. Cukrová vatička. To je ono. Pořádně. Ještě cukrovou vatu, dělej. Dejme ještě. Tohle mi nestačí. Dělej. No tak, dělej. Potřebujeme rychle. Dělej. Pořádně, tak, už se nám to tvoří. Takže je to zatím dobrý. Tak. To je ono. Tak. Už nám tam přestává, sakra. Tak, vypínám. Tak, to je ono. No, a tohle tak je výsledek. Podívejte se. Skvělý výsledek. Úplně nejlepší. Takže tady tenhle stroj. Tak jsme koupili na Temu. Jo, takže prostě kdybyste chtěli, tak tohle máte z Temu. Tohle je z Temu prostě. Tohle si můžete udělat z Temu. A nemusíte někde na pouti platit. Prostě uděláte si to doma, takovýhle. Takže já to teďka sním, takže 3, 2. Takže počkejte, schválně. Odpočítejte mě to a já to sním. Takže začněte počítat za 3, 2, 1, teď. Snězeno.
To je výborný. Fakt super. Takže tohle kupujte na Temu. A teďka, co je dobrý, kdybyste dali odběr. A až budu mít 1000 odběratelů, nějaký komentář v okolí Brna, tak vám udělám třeba nějaký kyblíček nebo zavařovačku plnou cukrové vaty zdarma. Takže určitě dejte odběr, ať máme co nejvíc. A zase příště. Čau.